Tak my jsme se 50 minut drželi ve hře. Nějaký dobrý výsledek, ale bohužel ten třetí gól nás zlomil. Zápas probíhal zbytek tak, jak probíhal. No. My se nachystáme na pondělí a budeme se snažit odčinit ten dnešní zápas. Potřebovali jsme asi takový špil. Já si myslím, že jsme se zatím šli, když nám jako dali gola v přesilovce, tak prostě i tak jsme se zatím šli a překopili jsme ten zápas potom v závěru úplně těma gólama a teď spočneme a potrénujeme a připravujeme se v pondělí, aby to pokračovalo dál, ta série zpátky tady.